každý. Ještě. Pojď druhej, prosím. Já to vidím úplně něco nejvíc. No takhle to dělám já, takhle to přesně dělám já. Protože já to takhle ani chytou. Hej, koukej, kde chytá to. To je tady Vikkor. Víčo, kde chytá? Sakra. Ruka, ruka od Míky. Já jsem nepíš, měl jsi výhodu, ten míš k tobě. Tadle bráne. Znáš výhodu ve fotbalu? Jo, nechytá, no. Nepřijme, jo? Podle mě nic.